Rozdíly mezi filmovým zpracováním a knižní předlohou jsou častým předmětem mých videí na kanále Cage Dragon. Dnešní magická sedmička se zařadí do plejády těchto témat, protože se v ní podíváme na 7 věcí, které se udály v jiném filmu než knize. Jde tedy o situace, které popisují a zobrazují filmy i knihy, ovšem objevily se na jiných místech v příběhu, lépe řečeno v rozdílných pokračováních. Obvykle je to tak, že se něco dozvíme v knize, ovšem tuto informaci ve filmu obdržíme až v některém z následujících pokračování. V některých případech je to dokonce i o 3 nebo 4 filmy později. A pokud si stále nejste jistí, co se dnes bude probírat, tak rozhodně video nevypínejte a sledujte dál. Jistě to hned pochopíte. Dudleyho banda. Chtěl jsem zachovat tradiční formát 7 bodů, když už se ta série jmenuje Magická sedmička, a tak proto začínáme touhle drobností. V úvodu filmu Harry Potter a Fénixův řád totiž za Harrym na dětské hřiště dorazí jeho bratránek Dudley, ovšem není sám. Doprovází ho chlapci Pierce, Dennis, Malcolm a Gordon, kteří patřili do Dudleyho bandy už od prvního dílu. Mladý Potter díky nim zakusil několik příkoří, když pořádali tradiční honičky na Harryho. Ovšem hrůzu pouštěli i na jiné děti v okolí po dobu úvodních 5 dílů, kdy se o nich knihy s přestávkami zmiňují. V létě před začátkem Harryho 5. ročníku si oblíbili flákat se do večera po okolí a vyhlížet, komu by mohli znepříjemnit život. Harry se navíc musel dávat pozor, aby nedorazil ani o minutu později než Dudley. S jehož příchodem do domu Dursleyových začínala oficiální večerka. Celou Dudleyho partu ale ve filmu uvidíme jen na tomto místě a jde tedy spíše o takovou drobnou zajímavost, kterou se ale dočteme už v prvním díle. Dokonce Pierce, jeden z Dudleyho kamarádů, byl společně s Harrym a Dudleym v zoo, ve které Harryho bratránek zakusil nepříjemnou situaci s hadem a jeho teráriem. Harryho nový pokoj. V úvodu druhého filmu vidíme dost výraznou změnu v Harryho bydlení. V jedničce totiž žil v přístěnku pod schody, kde na něj při číkoliv cestě po schodech padal prach a pavouci. V tajemné komnatě už ale bydlí v ložnici ve druhém patře. Také si jistě pamatujete, že na její okna později dostal mříže a z jeho vězení ho později vysvobodili Weasleyovi bratři. Teď už ale zpátky k tomuto bodu. V knižní předloze se tato změna ale udála už o rok dříve. V situaci, kdy domů Dursleyových proudili různými cestami dopisy z bradavic pro Harryho, zkoušeli jeho poručníci všechno možné. Jelikož byl na dopise napsán i jeho přístěnek, byl to jeden z důvodů, proč se strýc rozhodl synovce v domě přemístit. Tím druhým důvodem bylo to, že to měl nebezpečně blízko k poštovní schránce. Harry tak dostal Dudleyho druhou ložnici, ve které měl hračky a haraburdí, které se do jeho pokoje nevešly, nebo byly rozbité či neužitečné. A právě tu uvidíme až na začátku druhého filmu, přestože v ní Harry žil už o rok dříve, a to do doby, než odjel spěšným vlakem do bradavic. Paní Figová. Harryho sousedka se ve filmu z ničeho nic objeví po útoku mozkomorů na Harryho a Dudleyho, tedy samozřejmě logicky na začátku 5. filmu. V knižní předloze o této ženě ale máme zmínky rovnou z prvního dílu. Arabella Figová, která byla moták a měla tak kontakty s kouzelnickým světem a vlastně i s ředitelem bradavic Brumbálem, totiž Harryho v jeho dětství několikrát hlídala, když Dursleyovi vyrazili mimo domov a Harryho nechtěli vzít sebou, což tak bylo ve většině případů. Mladý Potter k ní však nechodil nijak rád. Paní Figová mu vždy nudně vyprávila o všech kočkách, které kdy v životě měla, a ukazovala mu jejich fotky. Její dům nevonil nijak vábně a jídlo, které mu dala, chutnalo, jako by ho už měla několik let. Navíc se k němu nechovala nějak přehnaně vlídně, i když oproti Dursleyovým to možná pořád byla pozitivní změna. Důvod, proč tomu tak bylo, mu však vysvětlila právě při událostech, které už 5. film ukazuje. Nemohla se k němu chovat příliš vlídně, aby ho k ní Dursleyovi nadále dávali, a ona tak mohla udržovat spojení s ním a zároveň předávat informace do kouzelnického světa. Zkrátka, postavu, která se z ničeho nic objeví v úvodu filmu Harry Potter a Fénixův řád, čtenáři poznali už v první knize. Kratochvilné kouzelnické kejkle. Že Fred a George experimentují s kouzly a vymýšlejí legrácky, bylo jasné každému v jejich okolí. Co ale nebylo tak určité, bylo to, že skutečně dokázali pomocí svých pokusů něco vytvořit. Jejich vynálezy jsou nám poprvé ve filmu představeny až ve Fénixově řádu, ovšem jejich projekt, kratochvilné kouzelnické kejkle, měli v hlavě už daleko dřív. Vlastně hned v úvodu 4. knihy schválně Dudley mu podstrčí karamelu, která mu zvětší jazyk natolik, že mu čouhal z úst skoro až k podlaze.
Obecně je už čtvrtý díl provázaný jejich snahou vytvořit si zázemí pro svůj biznis, se kterým ale jejich matka velmi nesouhlasila. Zabavovala jim falešné hůlky, záškolácké zákusky i další věci, které pro svůj obchod vytvářeli. A zdálo se, že skutečně svůj plán nebudou moci uskutečnit, protože přišli o své peníze. Ty vsadili na mistrovství světa ve Famfrpálu na výsledek zápasu a na to, že soupeřův chytač Krum chytí zlatonku. Ludo Pitloun, komentátor, bývalý hráč Famfrpálu a po roce v turnaji tří kouzelníků, jim však výhru vyplatil v leprikonském zlatě, které časem zmizí a po zbytek roku se jim vyhýbal. Bylo to proto, že on sám přišel o všechno jmění právě kvůli sportovním sázkám. Dvojčata tak přes všechny snahy nedostala své zlato zpět a zdálo se, že svůj obchod nebudou mít za co rozběhnout. Harry jim ale věnoval 1000 galeonů, které dostal za vítězství v turnaji, ale neměl z toho vůbec žádnou radost. A právě to odstartovalo jejich přípravy na otevření krámu na Příčné ulici. No a jejich výrobky už můžete v pátém filmu pozorovat. Třeba při protiambridžovské akci. Nicméně jejich vytváření, plánování prodeje a vymýšlení obchodní strategie provázal už celý předchozí díl Harry Potter a ohnivý pohár. Bill Weasley. Nejstarší ze sourozenců Weasleyových se z ničeho nic objeví v úvodu první části Relikví smrti, když se Harrymu představuje těsně před odletem z domu číslo 4 na Zobí ulici v rámci akce 7 Potterů. Ve skutečnosti se ale Harry s Billem setkal už dávno. Před začátkem mistrovství světa ve Famfrpálu se Bill totiž vrátil do rodného domu, aby se také mohl vypravit na tento sportovní svátek. Harry si Billa, který byl úspěšný odeklínač pro Gringotovu banku, představoval jako starší verzi upjatého a řád milujícího Percyho. Poté, co Billa poznal, ho však nemohl hodnotit jinak než jako pohodáře. Společně s ním a ostatními Weasleyovými chlapci také bydlel ve stejném stanu v kempu. S Billem se pak setkával i v dalších pokračováních a je zmiňován rozhodně častěji než ve filmech. Už dříve je nám představen jeho vztah s Fleur Delacour, se kterou si nějaké jiskřivé pohledy vymíní už během turnaje tří kouzelníků. Nejvýraznější změnou ve filmu oproti knižní předloze je ale asi to, že napadení šedohřbetem, které se Billovi přihodilo na konci šesté knihy, je přímo popsáno a Harry jeho následky vidí rovnou. A to na ošetřovně v Pradavicích. Billův znetvořený obličej paní Weasleyová oplakávala a domnívala se, že to zruší plánovanou svatbu. Nevěřila totiž Fleur, že Billa skutečně miluje, což jí ale rozhořčená Francouzka v tomto momentu vyvrátila. Billa naštěstí napadení šedohřbetem neovlivnilo mimo vzhled nijak zásadně, pouze si navykl jíst krvavé stejky. O celé této události ve filmu ale uslyšíme právě až při seznámení Harryho s Billem, které ale ve skutečnosti proběhlo hned o několik dílů dříve. Ron brankařem Nebelvíru. Konkurs na brankaře je poměrně známou scénou z šestého filmu, kde Ron soupeří s Cormacem McLaggenem a k vítězství mu kouzly pomůže Hermiona. Tento moment známe i z knih, ovšem pokud jste je nečetli, tak nemůžete vědět, že Ron se brankařem týmu stal už o rok dříve a konkurzu se účastnil prostě proto, že se Harry chtěl ve své kapitánské roli držet obvyklých postupů a neprotlačovat své hráče za každou cenu. Ron se ale stal brankařem už o rok dříve, kdy ještě byla kapitánkou Angelina Johnsonová. Dost mu k tomu pomohlo i to, že za svůj prefektský odznak dostal od rodičů nové a lepší koště. Potaj mu trénoval a nakonec konkurs vyhrál, přestože další dva adepti byli lepší, ale Angelině do týmu z různých důvodů nezapadali. Ron však podléhal nervozitě na tréninku a později i v prvním a druhém zápase. Předváděl doslova tragické výkony. V prvním utkání se Zmiozelem ho zachránil Harry, který včas chytil zlatonku a Nebelvír tak vyhrál. Ovšem po zápase se on a Fred pustili do Malfoje pěstmi a tak on i dvojčata dostala zákaz hrát. Druhé utkání tak Nebelvír prohrál, byť Ginny alespoň chytila zlatonku a rozdíl ve skóre nebyl tak strašlivý. Ve třetím zápase se však z Rona stal hrdina. Sice inkasoval hned z první střely na obruče, pak však bránu zamknul a nepustil za sebe jediný camrál a Nebelvír díky jeho výkonu vyhrál školní pohár. Ten Nebelvírští zvedli nad hlavu i v následující sezóně, kterou už ve filmu můžeme sledovat i s Ronem v bráně. Jistě si vzpomenete i na jinou scénu, a to s lektvarem Felix Felicis, který měl Ron v šestém díle údajně vypít a být pak skvělým brankařem, což odkazuje právě na jeho nervozitu před každým utkáním. Pohárek Helgi z Mrzimoru. Za jednu z největších chyb filmového zpracování považuji vynechání mnoha vzpomínek, které Brumbál ukazoval Harrymu, aby mu co nejvíce prozradil o minulosti Lorda Voldemorta. Mezi tyto vzpomínky patřila i ta, ve které se Tom Riddle vypravil za slečnou Hepzibou Smithovou, která byla velmi tlustá, ale i bohatá.
potom od ní měl získat vzácné předměty pro obchod Borgina a Berkse, pro který v tu dobu pracoval. Když mu však paní domu ukázala dva největší poklady, medailonek Salazara z Miozela, který koupila ve zmíněném obchodě, a pohárek Helgy z Mrzimoru, jenž zdědila po předcích, to měl jasno, že zvítězí jeho osobní zájmy a touhy po předmětech zakladatelů Bradavic, na které podle jeho názoru měl vlastně nárok. Hebzibu zabil a oba zmíněné předměty pak skončily jako vitály. Není to tedy tak jako ve filmu, kdy Harry v trezoru Lestrangeových vitál vycítí a diváci vlastně poprvé uvidí, jaký předmět je další schránkou pro kus Voldemortovy duše. V knihách Harry ovšem nic takového nedokázal a když se do banky vypravili, celá trojice jen doufala, že tam bude právě tento předmět, protože to, jak by měl vypadat poslední neznámý vitál, vůbec netušili a až následně ze spojení Harryho s Voldemortovou hlavou se ukázalo, že se nachází v Bradavicích. Proto v posledním filmu zjevení tohoto předmětu působí velmi divně, až nepřirozeně. Ovšem, čtenáři ho už znali z dílu předchozího a jeho nalezení tak dává daleko větší smysl, i když se trojice vydala do banky pouze s doufáním, že tam najdou právě tento předmět. Nicméně o tom, že se tam nějaký vitál nachází, byli vyloženě přesvědčeni schování Bellatrix Lestrangeové. Obecně se dá říct, že spousta informací, které v šestém filmu nebyly zobrazeny, pak divákům v sedmém díle velmi chybí a některé souvislosti jim prostě na základě filmové série nemůžou dojít. Napadá vás nějaký jiný moment, který se v knihách udál daleko dříve, než to bylo zobrazeno ve filmu? Určitě mi to napište dolů do komentářů. Já doufám, že se vám dnešní díl Magické sedmičky líbil a pokud ano, budu velmi rád, pokud dáte videu like a případně odběr kanálu Cage Dragon, protože ten pomalu, ale jistě směřuje k neskutečné hranici 100 000 odběratelů. Teď máme před sebou ale tu menší, a to 80 000, kterou doufám, co nejrychleji dosáhneme. Pro dnešní video už je to všechno, teď už se s vámi můžu jenom rozloučit a doufat, že se uvidíme u jakéhokoliv dalšího videa na kanále Cage Dragon.